Dobrý den, vítám u nás inženýra Pavla Kohouta, úspěšného starostu obce Opatovice nad Labem. Dobrý den. Pane starosto, v poslední době se v médiích i mezi občany hodně rozebírá téma odměn pro členy dozorčí rady elektráren Opatovice. Jaký je váš názor na tuto kauzu? Tak tato kauza samozřejmě podnítila nějaké to veřejné mínění. Otázka odměn, kdo bere tuto odměnu v dozorčí radě, jak je nám známo, jsou i členové nebo zástupci našich měst, a to města Hradce Králové, města Pardubic a města Chrudimi. Právě využití od této odměny u paní Frankové, primátorky Pardubic, vyvolalo největší ohlas. Co vy si o tom myslíte? Tak co způsobilo ten ohlas, je ta informace výše té odměny. Ta výše odměny, která dosahuje výše přes 350 tisíc korun, je dle mého názoru neadekvátní tomu té pozici v dozorčí radě, za kterou paní primátorka tuto odměnu bere. Zmínil jste výši odměny pro paní primátorku. Jaká je vlastně výše finančních prostředků, které získává vaše obec? Tak naše obec za to, že elektrárna vlastně na jejím území je a místní obyvatelé snášejí ty negativní vlivy, které tato fabrika vlastně produkuje, je 200 tisíc korun za rok. Vedle této skutečnosti navíc nemají okolní obce zástupce v dozorčí radě. Vy dlouhodobě to kritizujete. Proč by měl být zástupce okolních obcí v dozorčí radě elektrárny Opatovice? Tak jak je známo, tak jednotlivé obce rozhodují o svých územních plánech, rozhodují o nich jednotliví vlastně zastupitelé jako celek. A to má ten vlastně přímý dopad na rozvoj těch fabrik na území. Já osobně razím názor, že obce, které mají na svém území jednotlivé podniky, by měly mít zastoupení v těch dozorčích radách, a ne jako to je tomu teď, že vlastně jsou zde zastoupení zástupci měst, kteří využívají jen těch pozitivních jevů. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji a nashledanou.